Zde pohovor o přijetí na novou školu. Zdravím. Dobrý. Dobrý den, pane. Jako první bych potřeboval předložit váš životopis. Jo. Tady. Díky. Oh, pane, proč tu máte, že jste 2 roky byl ve vězení? Jo, to jsem zabil několik lidí, co na mě byli zlí a nechtěli mě vzít na novou školu. Aha, tak to my vás přijímáme. Vítejte v nové škole.